Malování. Maluju. Oh. Míšo! Dopak to asi je. Nepoznáváš se? Co bych tak ještě mohla namalovat? Blíž k sobě, k sobě. Krása. Děti rády malují, v barvách vidí svět. Bílý sníh je přece nuda, vybarví ho hned. Když sny rozletí se, nejsou zkrocení. Podívejte, co je barev u nás na zemi. Stačí rozhlédnout se hned a uvidíš, že je tu víc než jenom sníh a led. Fantazie vše změní, můžeš být i umělcem. Když štětec v rukou držíš, nech se vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívá. Zimní les už září všemi barvami. Žlutá, rudá, modrá, zlatá svítí před námi. Využij svůj talent, inspiraci máš. Svojí packou otisk v zemi zanecháš. vše změní. Můžeš být i umělcem, když štětec v rukou držíš, nechte vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívá, s radostí se dívá. Radost má. Podívej na ten veselý barevný obraz. Zapomněli jsme tě taky na barvy. Počkej. Zmalujte ho, pěkně ho zmalujte, hoši. Pozor, akce! Míšo, já bych chtěla ven. Míšo, já se nudím. Já se nudím. Raději bych se dívala na televizi. Míšo, tam taky jenom padá sníh. Já se nudím. Je to prostě nuda k ukousání. Už vím, zkusíme natočit film. Míšo, jdeme honem točit ten film. Nejdřív musíme napsat scénář. Jiní nemají scénář. No dobře, tak piš. O čem to bude? Kdo by se chtěl na takovou nudu dívat? Ne, nebudeme točit takovéhle filmy. Napíšeme lepší. Tomuhle já říkám super film. Kde jsem já? Jak to? Nehraju hlavní roli? se mi nelíbí. Míša a medvěd, jak se seznámili. Dobře, tomuhle já tedy říkám film. Pro film jsou hlavní tři věci. Scénář, scénář a scénář, řekl někdo slavný. Krása nesmírná. Tajemství nesmírné krásy. Tak tohle je doopravdy síla. Jako holka musím říct, měla bych se snažit víc. Proč vypadat obyčejně, takhle nudně pořád stejně? Pár nápadů mám, hned se do toho dám. Málo kdo pozná mě a začátku se splní jeho sen. Nejdřív masku, trochu krému, nevycházet bez parfému, na pomoc si dobré rady vem. Tolik jsem se snažila, vlasy jsem si barvila, při pohledu do zrcadla, proč všem brada hrůzou spadla? Koho se mám ptát, jak se krásnou stát? Já jsem zmatená, co to všechno se mnou dělá? A jak barvu k barvě dávám, sama sebe nepoznávám, sama sebe začínám se bát. Už nevoní mi bílý pudr, nechci vypadat jak pudl, je potřeba vždycky míru znát. Proč tu pořád sedíš? Takovou krásu musíš fotit. Psálku, ty bys taky chtěl být krásný jako já? Krása je strašná síla. Poprvé ve škole. 1. září se ozve první zvonění pro vyparáděné prvňáčky, kteří se chystají poprvé usednout do školních lavic. Ale i pro starší žáky a jejich rodiče a učitele už nastává období příprav na nový školní rok. A je nám zás už o rok víc. A je nám zás už o rok víc. Já chci taky do školy, jako všichni. Udělej mi školu. Hurá! Zítra jdu do školy. A prosila bych lavici. To je dobrý! Pane jsem připravená se chvíli učit. A ještě poslední. Tak. A ještě... Čárka, kolečko, tečka, čárka a máme tady medvídka. Medvídek! Hurá! Přestávka! A přestávka! Hurá, hej! Čtyři! Co? Je to špatně? Tři! Zase chyba? Dvě! M-A-Š-A. Máša. M-I-Š-A. Míša. M-A-Š-A. Máša. J-E-D-O-B-R-A. Je dobrá. Máša je dobrá. Máša má Míšu a Míša má Mášu. Míša i kaši. Míša kamarádí s Mášou. Míša učí Mášu. Míša s Mášou navždycky, navždycky. D-I-L-N-I. Dílny. Jak se ti líbí můj výrobek? Zavařovací den. Míšo! koukni, co já umím. No ne. Opatrně. Mňam, mňam, mňam. Něco tomu chybí. Možná trochu přisolit? Míšo, podívej se, jsem kosmonaut. 5 minut, let celoklidný. Zdá se, že uši jsou na místě. Já ti pomůžu. Míšo, já jdu taky s tebou. Aha. Prý, že je to strašná břišna. Všechny hrnce rozházím. Vaří se zavaření. No. Tedy já ji zavařím. Ze zahrádky všechny plody, i co poskytne nám les, všechno se mi skvěle hodí pro mou zavařenou směs. Z mrkve dělám čalamádu, holubinky pozbírám i šiškovou marmeládu. Ochutnat Míšovi dám. Já to dělám hrozně ráda, v hrnci mi už klokotá, a ty moje marmeládo, jsi světový unikát. Míšo, kde se touláš? Všechno je už zavařené. Ne? A tohle? Předvedu vám měsíční chůzi. Pět minut, let zcela klidný. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to!